Takže přeji hezký, kouzelný, už vlastně řekl bych večer, protože venku je tma jako v pytli a vítám vás v pořadí třetím streamu, třetí den, třetí stream, to se dobře pamatuje a všechny jsou zasvěceny hře Hogwarts Legacy, kterou zatím já považuji za velice dobrý počin, fakt jsem se zatím velmi bavil v zhruba prvních 5 hodinách, které jsme v téhleté hře zatím prošli a to je jen maličký zlomek toho, co nám tahle ta hra nabízí, takže já jsem velice rád, že mám tu možnost v ní pokračovat. Pardon. Jediné, co ještě chci udělat, tak rychlosti hodím storíčko na Instagram, že jsme online a půjdeme na to. Já to tady mezi tím můžu pomaličku pozapínat. Takže si to skopíruju. Ano, náš save point. Vidíte, že máme odehráno něco, 4 hodinky, ale je to spíš 5. Můžete se aspoň kochat za tím chytáním zlatonky. Uletěla mi. A jen v rychlosti si tady sdílnu tuhletu hru a půjdeme na to. Já dám load game, dáme continue. Skončili jsme někde u Prasinek a máme tam jít pomoct nějaké dámě podle všeho. To vypadalo. Tak uvidíme. Jo, tamhle přes potok a já už tady jenom rychle dokončím story a jdeme hrát. Takže... Tak... Jinak jsem docela zvědavý, kdy se dostaneme k té fázi hry, kde už máme k dispozici ten náš, jakoby, takový, jak to říct, no, bude to vlastně naše komnata nejvyšší potřeby, do které si budeme moct jakoby dávat, co budeme chtít. A hlavně tam budeme moci chovat zvířátka. Na to se velice těším, to mi přijde strašně cool, že tam budete moct mít vlastně zvířata a z nich potom můžete vyrábět prostě třeba nějaké suroviny, nebo jako získávat, tak ne vyrábět, to je blbý výraz, protože to zní jako by jsme ty zvířata měli zabíjet, nebo něco takového. Tak. A už jsem storíčko hodil na svůj instač, takže můžeme jít na to. A máme jít pomoct nějakému neznámému. Tady vidíme, že je další vedlejší úkol. Mě mrzí, já jsem se na to tady už díval a pořád jsem to nenašel, že tady nemůžete úplně jako zjistit, jaký je vlastně počet questů v celé té hře. Že by mě to jako zajímalo, kolik reálně třeba těch vedlejších úkolů tady je. Protože vidíte jenom procenta, máme 14% splněné z té hry. Tohle jsem si všiml až teď, že tu je overall progress, možná to tu ani nebylo, třeba se nám to stáhlo mezi tím, ale máme 8% hry jsme zatím dohráli za těch 5 hodin, to znamená, že nás čeká nějakých 60 hodin gameplay, pokud by to bylo takhle jako průměrně, kdybych to vzal. To je fajn, to je fajn, ale mě by fakt zajímalo, jako jestli se dá prostě dozvědět ten počet questů, že jo, když si tady prostě prohlédnu quests, tak tady vidím jenom jako... Těch mám hotových 14% prostě, ale nedozvím se, kolik jich tu je. No, každopádně teď je otázkou, jestli fokusnout teda to hlavní, anebo až potom se pustit, nebo se rovnou pustit do vedlejších úkolů, ale já to vidím spíš teď na plnění hlavního příběhu, protože tomu jsme se popravdě zas až tak nevěnovali. Myslím si, že jsme daleko spíš hráli prostě tak jako průzkumnicky a dneska bychom mohli poskočit o hodně dál. Victor Rookwood don't give a dox's nip back your time. Oi, speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. Students, you can't be Tak to bude ale asi první souboj. Ježiš, já vypadám fakt jak strašný swagger, až teď jsem si to všiml. Tak, zbavili jsme se toho dvorce. A toho taky. Tak a budou asi další přicházet, že jo? Tak, vidím první chybičku. Což je, že přemísťování, nebo možná, to mi to jenom teď přišlo, ale... Že vlastně jako... My potřebujeme pouhýbat nějakým těm spelům kvůli... Protože nás čeká ještě potom učení se kouzla Expelliarmus a to bych fakt chtěl.
Jau, počkej. Tyjo, ale my už nemáme moc životů, to je špatný. Tak tohle bylo cool. Ještě, že máme tu naši kamarádku. Nám pomáhá. Defeat Dark Wizards. Ještě 5 a měli bychom úkol. Ale tady jich možná víc nebude v tomhletom úkolu. Na Instagram Cage Dragonu nejsem aktivní, ale chci tam začít dávat teďka shorts a nějaké zase příspěvky trošku víc. Já jsem si tam měl označit Cage Dragon, měl jsem to aspoň jako sdílnout. A nebo víte, co já to tam dám? Já to dám i na Cage Dragonu. Nějaké cutscény mě to nebude vadit, že jo? Tam já poslouchám a celkem si myslím, že... Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Who is Priya? Kdo to je? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. Tak jo. Jdeme pokračovat. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Taky jsem si myslel. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying. Ano, vím, že tam chodil Merlin. Tak, už mám i to další storíčko na druhý účet. Vlastně bych to tam měl házet. Já vím, že on je strašně dlouho neaktivní, no, že tam nic nedávám, ale chtěl bych. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles. Myslíš, že by se tam mohl objevit i turnaj 3 kouzelníků? Myslím, že tam teď jako nebude. Ale předpokládám, velmi silně předpokládám, že by něco takového mohlo přijít jako DLC pro tuhletu hru. Předpokládám, že prostě tohle bude mít DLCčka. Fakt, a je to úplně ideální hra na DLCčka, stejně jako je prostě Zaklínač nebo něco takového. Uvidíme teda samozřejmě, kam se bude ten příběh jako vyvíjet, ale není moc pravděpodobné, že by se vybíjel nějakým takovým stylem, který by prostě znemožňoval to nějak upravit, že stačí, aby vám to hodilo jiného studenta v jinou dobu a je to. Jinak jsem rád, že hned takhle po začátku je nás tady zase hodně, tady 150 lidí na streamu, což je takové, jako při jiných věcech je to tak jako náš jako maximum. Bohužel jsem zas až tak neposlouchal tady ten celý rozhovor, takže nevím, jak přesně teďka si budu umět poradit. Ale mělo by nás teda čekat nějaká spolupráce s touhletou dámou. Máme si vzít prostě nějaké rostlinky. As well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. Solve a Merlin trial, okay. My word! Did you see that? The vines disappeared. Okay. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Že by tohle zapálit? Incendio. The flames Aha. make the pyre sink. Tak tohle je extrémně asi složitý puzzle, že ho nikdo neodhalil. Jo, to je vlastně pravda, Petře, to je dobrý poznatek. Ano, turnaj 3 kouzelníků se v tuhle dobu neodehrával. Já jsem si to vůbec neuvědomil, ale jako je fakt, že... Jako takže se to vlastně nemůže dít, jo. Revelio.
I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet. Na jak dlouho to dneska plánuješ? Nějak do 8:30 asi zhruba. Zítra asi dáme taky stream. Možná ale zítra dřív. Možná zítra začnu už zase od 5. Uvidíme ještě. Zítra nebo v pátek. Jeden z těchto dnů si chci asi dát volný. Ale ještě nevím, který to bude. To jsem se ještě úplně nerozhodl. No, na druhou stranu, vzhledem k tomu, že mě tahle hra fakt jako zatím baví, tak třeba si ani tu pauzu nedám, jo? Protože mě to strašně láká to hrát, ale nemůžu to, že jo, hrát mimo kameru teď momentálně. To by bylo blbý. Máme navštívit pana Ollivandera ne, jak se tomu nadává. Máme už tohle? Successful ever enemy attacks by dodge rolling. OK, ještě musíme. Ještě tam nemůžeme na Expelliarmus se naučit. Takže jdeme navštívit pana Ollivandera, takže jdeme na mapku. Protože to je daleko a tam se... Ano, tam já se určitě... Ne Hogwarts, Hogsmeade map. Já se určitě nebudu tamhle plahočit pěšky. Teďka. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Tohle byla hezká průpovídka, která vlastně je takový odkaz na známou větu Všechny cesty vedou do Říma. Yes. Tyjo, tak to začínám být sniper, jsem se trefil na první dobrou teď. Jsem dobrý. Je tu něco ještě? Ne, tady jdem. Ještě neumíme furt to Alohomora, tak bych furt neměl tak hledat. Ale jako tady tyhle, co létají, tak to bych asi mohl pozbírat, že jo, proč ne? Ty jsou fakt jako úplně na očích. Já jsem tady někomu rozbil prostě kočár. Pardoneček. Trošku tady pomůžeme i místnímu obyvatelstvu za ten rozbit, jako takovou náhradu. A jdeme za panem Ollivanderem. Dobrý den. Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Jo, jsem velice zvědavý. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great aunt suspected a student named Richard Jackdaw. To znamená, že tam bylo křídlo z té maličké. Aha, okay. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlry. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Dobře, proč to ukradl? Why would the thief have taken the wand? I must admit I have no idea. Aha, on sám neví, proč to mohl ukrást. Ale zajímavé, že tam takovou hulku měl, protože on třeba jako Ollivander ve čtverce vlastně řekne, že takové hulky nepoužívá schválně, protože jsou prostě podle něho nevhodné. Dívejte, jinak by the way, dívejte se, mám krásné nové tričko. Jo? Astonishing how misunderstood the art of wand making is. Tady krásně vidět ten nápis. Is there anything special No, about the co wand? ta hulka? Oh yes, it's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. Nothing like that. No, to je jasné. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return.
and that power is immeasurable. Surely you could continue searching the owlery. One would think. However, the headmaster does not take kindly Aha, to já jsem si říkal, taky mi přišlo nelogické, že by tam nesměl, a on ho tam nepustí teďka ředitel. I have perhaps been looking for too long. I feel a fresh set of eyes, and a bright mind like yours is sure to solve this riddle. I'll have a look for you. You certainly give me plenty to go on. You've brought hope to this old one-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. OK, tak tam se vidím, že to je fakt daleko. Já nevím, proč já jsem si navykl chodit prostě přes tady tohle. To je jako fakt zajímavé. Já doufám, že budeme mít fakt potom, že když mám tak vysoký level, takže že se nestane něco takového, že bychom přišli o ty všechny body, co jsem doteďka nemohl rozdělit. Combat. OK, nám se otevřela tahle pozice, tu jsme ještě neměli. A Exploration také ne. OK. Tak to je super. OK. Tak takhle to je. Tohle jsou další věci. Takže já jsem si myslel, že něco už mám hotové, ale nemám, tyjo. Tohle jsou teprve ty, jo. OK, tak tohle je všechno nový pro mě. Tady ještě máme... Tohle můžeme získat. Tohle je zatím všechno zamčené, takže k tomu se teprve dostaneme. Ale tak v tom případě, jak to, že do Exploration nepatří... Tohle jsou nějaké znaky. Počkej, že tohle... To jsou ty obrazy, ne? Teď to už jsem dělal. Nebo asi nejsou, to je blbost, aby to... To přece by v takovéto hře nebyla taková chyba, že to, co už jsem začal dělat, by se zatím tady, jako, že by se to neuložilo. To je blbost, ne? To určitě ta hra ví, že... Nebo jsou to jenom nějaké bonusy prostě, které můžu dělat potom hře. Jeden galeon platí 17 stříbrných my potřebujeme a jeden Dobradovic, srpec asi 29 smrčků. To je docela jednoduchý. OK, tak ne. Hexafok vkládá ke Gringotovým Potřebujeme 20 na World korunám Map. Já jsem- českým. Ahoj, jak se máš? Auler je tady, jo. Tak moment, tak to bude asi přece jenom jednodušší se portnout do Bradavic. Jinak děkuju Hexafogovi za 20 korun. Nedával jsem úplně pozor, nevím, jestli se ten donate už přehrál, ale pokud ne, tak samozřejmě se doufám přehraje a pokud ano, tak děkuju moc. Travel. Za 20 korunový donatík. První donatík dneska. Děkuji. V jakési koleji jsem v Havraspáru. Já jsem si nemohl vzpomnět na ten název, pane bože. Počkej, jo, já mám špatně, já mám tam jiný waypoint. Ok, to nechci. To nechci. Jak se mi to povedlo nastavit, sakra? Jo, to je asi jakože na větší objekty mám takový to. Aha, že když jako chci obecně dobrat, to je dobrý. Dobrý. Ta hra na Xbox One Majko vyjde, ale myslím, že až nějak za měsíc nebo za 2 dokonce, že tam je jako nějaká prodleva celkem velká. Jak se dneska máš, ale jo, dobré, byl jsem teďka cvičit velice, tak jsem si, no spíš jsem, trošku jsme cvičili nožky a byl jsem si chvilku zaběhat na pásu, asi nějakých 20 minut jsem běhal na pásu, nebo spíš chodil a průběžně sprintoval, nebo jako běhal, takže jsem si celkem příjemně zamakal a teď už prostě můžu jenom sedět hrajkat a nějak kolem 8:30, maximálně o 3/4 tu hru vypnout a chillovat a zítra nebo pozítří v ní pokračovat. Ale myslím si, že budu asi hrát i zítra. Že spíš si to volníčko dám v pátek od té hry, aspoň jeden den, protože i když to je prostě zatím nemám moc chuť jako si dávat do té hry pauzičku, protože je zatím vážně dobrá. Vážně si užívám hraní téhleté hry. Že fakt hodně. Velmi povedená a taky jsem se celý den těšil, až si zahraju.
čekat. Výtečně. Nevím, jestli kolik toho Moonstoneu budeme potřebovat. Možná jsem trošku zazděl to Revelio, možná jsme už tady mohli aspoň něco najít při tom cestování. A co pak nám to tu cínká? Někde tady něco bude. No tak asi Aulery budeš uvnitř. The statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. Tady vždycky bývá taková ta knížečka. Jo, já mám plné gear sloty vlastně. Bych musel solvnout Merlinovu krávovinu. Možná si třeba dáme i nějaký stream, kde budu prostě jenom prohledávat, jakože i takové jako průběžné, že třeba zahrát si třeba ještě 2 party obyčejné. I recognize those handles. The summoning charm should do the trick. Birds aren't afraid of heights. Perhaps I should look a bit higher. Tak tady je knížečka, tak tu chci. Tak teď poletí tudy. Výborně. Ještě jsme další. Za tohle to asi se bude dát táhnout, za ty páky tím pádem. No statues here. I'll take that, thank you. Ale to se asi můžu podívat a... Někde tady v tom všem bude asi. Dobře, tak tohle zapálíme. Nebo? Takhle, aha. Revelio, dobře. Je tady něco ukryté? Tady to vypadá, že něco je. Penízky. Tak to je dobrý, že to tady jako je takhle poschovávaný, ale... Nevypadá to, že by to ještě něco bylo. Co je tady? Mapka nějaká. What? Mám zapálit někde nějaké svíčky dole, cože? A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Dobře. Aha, tady je. Aha, to musím na druhou stranu, takhle z úhlu to nezvládnem, dobře. No statues here. A teď to ukazovalo, že tam něco je. To se mi zdálo. Here's a welcome surprise. No. Tak jdeme dolů. Kde je ten žebřík, sakra? Tady. Dobrý večer, pane kouzelník. Dobrý večer. Všechny ještě jednou zdravím. Tak, Někdo, statue, to je fajn. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. Celkových je tu teda 6, jo. I'll take that, thank you. Dobře. Tohle asi všechno víme o sovinci, to asi nemusím nějak moc zkoumat. Ale nevidím přes ty... Možná to udělám radši všecko. Aspoň si budu jistý. A taky tam občas bývají penízky. No vidíte, že tu je. No, to říkal. Tak máme 3. Ještě někde něco tady? Ne. Jdeme opatro níž. Ještě peníze si... Kde se to tady bere? To jsem fakt našel? Mně to nepřišlo, že by tady byly, ale... Máme tady už víc. A tady dole budou určitě asi co? Ještě nějaký... Že by ne? Tak asi jsou nahoře úplně.
Takhle to nevypadá. Tak ne, no. Tak to bude asi nahoře, fakt. Tak já jsem asi slepejš jenom, no nevadí. Tady to vypadá teda, že není nic, tak jdeme nahoru. To radši udělejme prostě všechno. I'd best keep looking. Revelio. Tady jsou ještě dvě. Accio. Nothing. No statues here. Revelio. Tak je to všechno. Tak musím jít asi dolů. Dobře, a ještě jedna. Tyjo. Kde může být? Že by byla dole? Všechny už jsem prohlédl. Revelio. Může být jedna úplně dole, co by nemohla být, že jo? Jo, to je vlastně ta struhla, ze které nemůžu si vzít nic. No to ne, tady ne. Tak ty jo. Cestou si jednu minul. Tady nic. Revelio. Na schodech to nevidím, takže to asi není na schodech. Tak ty jo. Aha! Tady je, jasný. What's happening? Tak co se bude dít? WTF? Ducháček. Skoro bezhlavý nikáček. Ten vypadá teda úplně jinak jak ve filmech, nebo takhle mi přijde jako hodně rozdílný. Aha, tak není, to je ten Richard Někdo. Well done indeed. Good news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. Jako my jsme tím získali nějakou místnost? So Mr. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story Jak by for skoro another bezhlavý day. Nick mohl mít So, hlavu v you ruce. stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to Tak to your jsem doom. teda Odd to posral. hear I'm used to such absurdity, but yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. Jdem tam If rovnou. that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. Revelio. Tak jo. Já doufám, že je dobře, že leveluju jako dopředu.
Hele, můžu se podívat na tu mapku, co jsem předtím našel, nebo ne? Bude tam hnusný boj s pavůkmi, OK. Tak to jsem teda velice šťastný. Akorát tady jsem si I need to learn this one champ before I can follow Richard. OK. Takže my tam nemůžeme ještě, jo? OK. Find the treasure. Tak můžeme dělat to, jestli to půjde. Tady já ne. Tak, jak to počkat? My chceme vlastně, my se musíme naučit to kouzlo, ale jak se... Ještě bych mohl tohle splnit, ne? To je ten Merlin Trial, to bych měl udělat, ať se mi zvýší kapacita, ať můžu sbírat víc věcí. Ještě dokud nemám žádný sklad, kde bych si mohl schovávat předměty, tak by to mohlo být fajn. A právě přemýšlím, jak to udělat, protože já mám pocit, že na to, abych mohl hrát ten... Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Abych mohl se naučit to kouzlo, takže na to potřebuju, tady bude podle mě Lumos. Nebo co by tu mohlo být na tady tohleto? To asi ne, tohle asi těžko, to bude Lumos, Lumos. Ne? Aha, že by jenom tak? Tady je něco nepřátelského. Je? Můžu s tím bojovat? OK. Tady jsou i nějací nepřátelé. Já musím totiž ještě... Mám tam úkol, že mám se vyhnout nějakým... jako útokům tím... By rolling. Dobrý, jo. Tak už můžu jít splnit ten quest, tak jsem spokojený. Dejte mi pokoj, teď fajtit nebudu. Ježiš. Fuj, jsem se lekl. Tak ale tohle bylo chlup. Počkat. My chceme teda tím pádem quests. Chceme tohle, musíme se naučit tohle kouzlo, takže se pak přesuneme do Bradavic. Ale já bych chtěl tohleto splnit. Ale otázka je, co to po nás chce teda. Že by fakt jenom postřílet prostě tady tohleto, anebo tam musím dát víc těch lístků na ten. A myslím, že ne. To možná fakt tak bude, že jenom prostě postřílíme tady ty předměty, však jich tu není konečně. Yes.
Tak, zvětšila se nám tím pádem kapacita všeho možného. Já vím, že jsou tam ostatní kouzla, ale nemám žádné odemknuté. Já kromě tohoto nemůžu nic teď použít ještě. Nebo? Jo, ale tam bychom zase nemuseli pěšky, že? Tam bychom se mohli opět jako přemístit do těch Bradovic. Tak. Ještě jsme neumřeli, to se, nebo jako vlastně jo, zabili jsme se pádem, ale jako v souboji jsem ještě neumřel. Podle mě se prostě loadneš na posledním save pointu, bych předpokládal, že tady to nebude nějaké jako záludné. Nemůžu čarovat na očičko, nevadí. You can advance time. Okay. Jo, já můžu některá věci dělat jenom ve dne a v noci. Aha, jasný, chápu. Jo. V světě jo, ale v pohodě, jakože někteří lidi to nehráli, nebo já jsem taky nehrál, tak nám nemusíš psát všecko, co se v té hře stane, jo, plus. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Tak. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Professor, do you have a moment? I do. What is it? I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House, like you. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. Unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Každý musí připravený na neplechy prý, tak já jsem připravený na jakoukoliv neplechu. A už máme level 13, to já docela jedu.
Já to je tím, že jsem fakt jako hodně věcí dělal, ale musíme si tam dát, já si myslím, že místo Lumosu bychom si mohli dát Expelliarmus, co vy na to? To si myslím, že se nám bude hodit daleko víc. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Tak, můžeme jít teda do lesíka. Tyjo, tam jsme ještě nebyli v lesíku, tak jsem zvědavý, jak to tam dopadne. Už teď jsme viděli, že tam asi nepřátelů bude trošku více, než jsme čekali a než jsme chtěli, takže to nebude úplně jednoduché. Ona tak prostě asi jenom vypadá. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Forbidden Forest, dobrý den. Není tu nic. Jsem docela zvědavý, jak velký ten Forbidden Forest bude. Co to je? Flip. Tak to asi nemůžem, tak na to potřebujeme asi flipendo, předpokládám. Jo, tak toho zatím asi nemůžeme se zbavit, na to potřebujeme asi flipendo. Tak s ním fajtit asi nechci. Ale penízky jsou fajn. Ale tak to je cool vymyšlené, že vlastně ten zapovězený les tady jako funguje v podstatě jako takové to místo, kde se může fajtit. Tady budeme určitě Small Bandit Camp, jo, takhle to bude, tohle to dává smysl. Dá se tady podívat jako u každé té věci, co tam všecko se dá najít. Tady třeba tohle, jo, když na to, no, vidíme. Já jsem se ještě než se pustím do mise, tak se musím ještě podívat na inventář. Co tu je? To je ta mapa. Máš tam jít asi v noci tím pádem možná. Tím si můžeme možná potom vylepšit to, ale já bych se měl podívat hlavně na gear ještě. Protože já jsem možná dostal něco nového. Nedostal jsem nic nového? Tak ne. Chtěl jsem si vylepšit ještě jako nějaké, když tak obranu nebo tak něco tím. Tak počkáme tady. Jinak to invisible kouzlo je super, hodí se do toho lesa. To je true, to je určitě pravda, to bychom asi měli víc používat. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Infromuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Tak možná si sem to kouzlo na to ukrytí dáme teď, to není vůbec špatný nápad, tak si to převidím. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Tak jsem zvědavý, co nás tady čeká. Revenue. Nic tu zatím není jako z ukrytého. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best. Ježíš, tady fakt bude milion pavouků. Stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Jaha, já jsem neměl jít tam. I've always said that travel broadens the mind. Počkej, find, jo tady. Takže musí najít místo, kde on chudák zemřel. Revenue. Nothing to do now but keep going.
Asi jsme našli to místo, kam jsme chtěli dojít. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Co je tady? Ty si můžu asi ulovit pak, jakože, nebo ne ulovit, ale jako chytit a mít je u sebe. Bych tak předpokládal, tady tyhle ty sexy prcky. Tady jsou kentauři. To je cool. Ten les vypadá mega dobře. A tady je nějaká ta Merlinova sranda. Ježiš, tady toho bude strašně moc na prozkoumávání. Reálně tuhletu hru budete moc hrát 1000 hodin, jako fakt. Přeháním, ale bude to boží. Jsem úplně rád, že ji budu moc streamovat. A hrát potom, když taky mimo kameru sám. Such regal creatures, stags. Tak a tady budeme mít najít asi jeho hůlčičku. Revelio. Tady něco se děje. There it is. Just as Jackdaw described. It's it. Ne? Jaha. Intramuros. Oh, yeah. I knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. I don't have time for this. Au! An utterly pitiful display. Incendio. Počkej, já chci asi tohle. Au. I will make you. Au, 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 au. Dobrý. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Uf. Tak tohle bylo těsný. Já musím potom namíchat co nejvíc těchto lektvarků nebo si je nakoupit. Revelio. Kolik byste ale hře dal zatím bodů z 10? Wonder how big this place is. To je ještě moc brzo na hodnocení, ale jako zatím mě fakt baví. To je nějaké něco, tak si to klidně vemem. Jsou tu jiné přátelé? OK. Incendio. I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. I need to light all three before they time out on me. Incendio. Impressive. That must be where all this leads. Já jsem fakt zatím z toho příběhu daleko víc zmatený, než bych byl moudrý. To je... Someone didn't want casual visitors down here. Jo, že tohle je vlastně jako hlavní quest. I wonder if any of my spells will help me through this. Incendio. Oh. Tohle se mi moc nelíbí. Accio. Levioso. Accio.
Tak to jsem zvládl dobře. Dobře jsem pofajtil. Našli jsme Spider-Fangy. OK, tady to asi... Já nevím, jestli se mi tam chce. Asi se mi tam teď nechce. Cítím se celkem ohrožen na životě. Oh. Tak oprávněně, protože jsou tady další. Nice. Co je tady? If I could summon that platform to me, I could likely get on it. What? Tak to je mega cool. Ale sem teďka nemáme jít. Jako průzkum těchto míst si můžeme nechat na později. Stejně se do nich třeba budeme vracet, že jo? Hrajze nebyl vírné, za Havraspar hrajeme. Another puzzle. Well, if Jack can solve this, so can I. Incendio. OK, tak tam asi nic. Revelio. Tak tam nahoru to musíme dostat nějak. A tam asi... Expelliarmus. Jo, to stačí trefit? Aha! Já si myslím, že to musí najít incendio. Revelio. Ajajajajajajaj. Tady je to... Dobrý den. My jsme tady nějak nepřežili, že? It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Jo, takhle to funguje, tak to je boží. Revelio. Jinak tu nic není? Tak to jsem možná mohl prohledat i to místo předtím, no nevadí. Já se tam podívejme tady naproti. OK, tak to je nějaká lokace s mini spajdíkama. Pozor, tak sem nechodit. A sakra. To je první smrt v naší hře. Poprvé jsem byl zabit nějakými nepřáteli, byl jsem neopatrný. Takže opatrno. Co třeba oheň? Incendio. Levioso.
Levioso. Levioso. Au. Levioso. Accio. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Incendio. A tady neprolezu, tak si to musím obejít. A máme pavoučí, co si jsme nazbírali, tak dobrý. Tak to bylo těsný. Jsem málem zavraždil. Nebo tady už jsem... Ne, počkej, špatně jdu. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Levioso. Au. Moje kombo. Krásné takové dlouhé kombíčko jsem měla, on mě zavraždí tyhle pavouci. Accio. Incendio. Levioso. Au. Au, počkej. Ty mrcho. A je to. Tyjo, s nima to není jednoduché úplně s těma pavoukama, oni jsou docela zákeřní. To se nezdá, ale oni jako dokážou nadělat problémy. Druhý nás teď vůbec nemusí zajímat, protože my máme úplně přeplněno všechno. Takže bych pak měl jít třeba to můžu potom v Prasinkách vlastně prodat, že jo? I taky. Ještě obrovské tady jeskyně zase. To je úplně bláznivé, jak je to všechno velké. Normálně má ta jeskyně na mapce normálně svůj... Aha, já se nemůžu podívat na mapu tady. To musím venku. Ale tak možná tady ani není nic, jakože co byste tu museli odhalit. Možná je to jenom fakt jako questové místo. To tak klidně může být, že jo? There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackson. Accio. Levioso. Levioso. Rebellion. Au. Jo, tohle je těžký. O, sakra. A sakra. Tak tady jsme asi trošku v problémech. Tady se cítím lehce nejistě.
Uf. Levioso. Accio. Incendio. Cítni. Incendio. Levioso. Levioso. To se mi vůbec nelíbí, to je v prdeli. Oh. Ty vole. Tak tohle je epický fight. Hezky. Rychle pryč od něho, ale. Ne, já jsem přišel, já jsem měl skoro 100 kombo, já jsem u něj přišel. Levioso. Accio. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jack. Fuj, ale. Fuj. Tohle bylo jako normálně složité zvládnout. Moje nervy. Počkej, tak ještě někde. Počkej. I need to look around for the symbol. A ještě třetí někde? Revelio. Jo, tady. Dobrý, tak to zvládnu. Takže. Ty vole. Tak ale tohle je hodně zajímavý výlet do takového dungeonu, to jsem vůbec nečekal. Každopádně fakt cool. Je, tady to vypadá na další bitvu, tady jsou totiž sochy. We meet again, Richard Jackdaw. Oh, shame. Those splinters must be what's left of Ollivander's wand. At least I can take the pages. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Ale. Levioso. Accio. Au! Ty vole. Tohle nebude asi spravedlivý souboj. Cípni. Au! Oh, fuck. Musím povolat i rostlinky na pomoc. Hledáme Ollivandrovu hůlku, o to se teďka momentálně pokoušíme. Oh, fuck, tam asi nemáme stát. Expelliarmus byl evidentně dobrý nápad. Tak.
Teď ještě určitě další 2. No jasný. A je to, doufám. Uf. Těžká bitva. Hlavně je to těžké, že já bych potřeboval nazbírat ty lektvárky, protože bez nich je to těžký. OK. Opět jsme objevili něco. Ke zvláštní místo. Zase nějak vypadá, jak když jsme šli do té banky, no. Oh no. The room's starting to flood. What? Co se How děje? am I being protected? What sort of magic is this? To je velice zvláštní. Asi je to tak, že my sem prostě můžeme. Jo, otevřelo se to. Co se to sakra děje? Zatím fakt se v tom příběhu jako úplně nechytám, co se vlastně jako se mnou děje. Strašně zvláštní ta hra je momentálně. Ale v dobrém slova smyslu, jako strašně mě zajímá, co se bude dít dál, jako fakt mega. Fakt mega mě zajímá, jak ta hra bude prostě se vyvíjet. What? To vypadá jak nějaká jedna místnost za těma obrazama, i kdyby to byla rozmalovaná. Aha. Can it be? To je jeden z těch, co jsme jeho... What? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've Aha, paid attention. Ano, to jsou ti, co začínali jako might já. I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Ježí, takže já se musím jako vrátit zpátky. Talents! Můžu použít talenty, je. Find the map chambers Ravenclaw, takže jsme zvládli něco, takže spells. Je takhle, takže. Casting instantly unleash a ring of flame, to je dobrý. Enemies near target summoned by action are also pulled to you, to se mi až tak nelíbí. Tohle je lepší, tohle je velice dobrý.
Tohle použijem, protože můžeme když budeme, že se tímhle si vlastně můžeme zbavit strašně moc nepřátel najednou, to je dobrý. Dark Arts, co se můžeme naučit z Dark Arts? Stupefy has the same effect as a curse on enemies. Cursed enemies take increased damage. Dobře, to není špatný. Dealing damage to curse targets inflicts damage. Ale my ještě neumíme curse, jakože ty kletby takové, tak to nebudeme asi úplně to. Nějaké větší. New spell... Aha, OK, tak new spell set si dáme. Ancient magic throw catches and throw disarmed enemy weapons. To je něco s životem. Jo, healing si vylepšíme. Spell sety si dáme hnedka na začátek, to se nám ještě bude hodit. Jo, to si musíme odemykat, dobře. Room of Requirement, OK. For each Chinese company cabbage, thrown a second jumping no cost. Tohle je dobrý, to si dáme. To je hodně čínské hryzavé zelí. To zatím ne. Stealth si chceme vylepšovat, nebo nechceme? Jo, tohle je dobrý, když... Tohle se hodí, já nevím, jak často ten stealth budeme využívat, ale když obojí jsou to pětkové, tak si to tam dáme. Toto se mi zdá zatím, že to nebudeme využívat. A tak můžeme toto povylepšovat teda. To se hodí asi všechno. Jo, a toto jsou už na to potřebujeme další kouzla, aby se to mohli vylepšit. OK, tak už jsme rozdali hodně teda talentů, to vypadá. Naším úkolem je exitnout map chamber. Co je tady dole? Aha, tudy ne. Spendl jsem 5 talent points. Ale ono je asi dobře, že jsem trošku víc prohledával, protože teď tím pádem mám jako ready docela dobrou situaci, podle mě, že mám jako toho fakt hodně už na začátek do těch dalších, jako myslím, že jsem teď se dostal teprve přes takový ten větší tutoriál, možná ještě ani to ne. Kde to jsem? Kde to vylezu? To jsem fakt zvědavý. Nic tu není tajného. Zapálím si tu, ať je tu světlo, ať dobře vidím. I'm back at Hogwarts. To je někde u kuchyni. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with a book. Jsem asi teď nemůžu. Ale tu hulku jsem zatím nenašel, že? Tady jsou možná kuchyně. Tady je soška draka. Hezky. Sleeping Dragon Statue. Tak to je podle toho mota, proto to tu je, no jasný. To byl duch? Co tu pak nám to cinká? Tady něco můžeme odhalit. To vypadá, ale... Počkat, měli bychom si dát ten quest. Kde pak ho máme? Je to kousek, takže tam budeme za chvilku. To asi nemusíme cestovat. To je nějaký roh skřetího, jak to říct, skřetího nějakého období, kdy vzdorovali nám. Košťátka. Ale ty s nimi nic dělat nemůžu, nevadí. Počkat, toto si tady ještě teda odhalím, ať se můžu případně příště už docestovat. Tady budeme moc asi létat.
Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. To já jsou fakt vymóděný na to koště, The že? goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, up. Jak řekla thank you, protože se bála, že se jí to nepovede. Jaký jsou šikovný? One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do This'll take some care. getting used to. The brooms are school property. I want them I returned think I'm in getting one the hang of piece. this. Tak tohle bylo zatím snadné. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Jak jsem se dělal v achievementech, tak tady takových to jakože... This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Tak takovýchto létání budeme moct dělat asi relativně hodně. Hello. Nice day for a flight. Haha! Brilliant. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Hoří olihénník. Baví tě letat? No zatím je to takové jako... Tohle takové hodně easy a možná hodně pomalé košťátko, ale jako bude to fajn. Že bychom si našli nějakého dalšího kamoša. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We met in the common room. I'm Everett Clopton. So, care to join me for a bit of high-flying fun? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as a... Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. To je obrovský ty bradavice, to bude boží prohledávat. Úplně se na to těším. To je skvělý. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly?
Jo, tady jsou, ano, tady si mrzimská společenská místnost. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Ale na hřišti mě nevemeš. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Už letím. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Ale pochválila nás, tak je to dobré. Ahoj, Kukité, zdravím tě. Rád tě vidím. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Perhaps, but we did get in trouble, and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Tak jo, tak možná se tam budeme mít teď za úkol vypravit pro košťátko. Máme talent point. Abrakadabra, zdravím. Tak, co nás čeká teď? Co máme za questíky? Máme 2 nové, aha. Jo, jdeme za profesorkou Weasleyovou, ta nás naučí spely, to chceme. Jinak vlastně já jsem se naučil to, že já si můžu přidat další stránku. Jo. Takže tam si dáme toto, dáme si tam toto, dáme si tam toto, to je všechno, co zatím umíme. Jo. Tak to je dobrý, to je fakt dobrý, že to takhle můžu překlikávat. Tak, použijeme mapičku ovšem, protože profesorka Weasleyová je až tady. Tak si to zkrátíme, tu cestu samozřejmě nebudeme chodit 10 kilometrů daleko pěšky. I když možná třeba po těch brodavicích je to rychlejší, než si dávat ten loading, ale já si myslím, že se nám to tím i savene, což je samozřejmě docela výhodné. Tak, měly by tu být nějaké věci na odhalení, ale zase tak mě to... OK, tady tohle bychom mohli. A tam bude truhla jenom, že? A to teď kašlu asi. Protože já mám plný ten inventář.
Takže pokud tam nebudou peníze, tak je to jedno. Incendio. Levioso. Revelio. A tady. Já slyšel, jak to tu cinká. Ano. Barnaváš blouznivý, který učil troli balet. Známá to. Postavička. Tady už tady budu mít tu komnatu nejvyšší potřeby konečně. Že jo? Professor Weasley. Teď, když jsme naproti toho gobelínu. Somewhere away from prying eyes. Lítala ti tam stránkou, to místo si zná hádanku. OK, tak až tam půjdeme zpátky, jak si ji seberem. Komnata nejvyšší potřeby se nám otevřela. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Nedůvěřivý chlapec. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Dobře, tak se rád naučím Evanesco. Splendid. Cast Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. Revelio. We'll discuss its uses later. Let's move on. Tady je něco na zemi. To mě zaujalo. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Revelio. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Aha. To si asi můžu dát někam, tak abych vylezl.
Dám si trochu čajíčku. Jo. To bude určitě sem. Akio. Tyjo, tak na co to tu je? Hope this isn't as precarious as it looks. Nebo že bych tam mohl vlézt do tady toho místa. Proč jsem to tam vytáhl? Nevím, to je jedno. Jak jsem se sem sakra dostal? Tak tudy tedy, jo. Revelio. Se chudák rozpadl. To jsou ty, ne, to mě pak křikl na večírku takové, nebo kde to bylo? Revelio. What was that? Was that a golden stitch? Accio. Perhaps you should summon your wits and find out. Nízky? Yes. Revelio. No tady to chápu, tady jsem si tím otevřel průchod, ale... Že by tu ještě něco bylo? I hope that house elf can find us in here. Tak ještě tam se pojďme podívat. A tam, kašlu na to. Tady kdyby něco bylo, tak už jsem, tak... Tu už bych to našel. Tady je skříťa. Tohle bude nejspíš to moje místečko, kde si budu moct všechno ukládat. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Hello. Ah, Deek, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deek has been a friend since I was a second year. Jo, takhle. We discovered this room together. I mentioned you to Deek. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deek, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. To víme, Most že se nedá happen on it by zakreslit. accident, if ever. Deek's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Dej mu ponožku. Now, Nedám. it's time to focus on what Tenhle you vypadá, need. že je spokojený, tak. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest.
Tak to je boží. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Nothing to identify, for now at least. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Okay. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. A hned máme další kouzlíčko. Skvělá zpráva. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. To zní zajímavé. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Takže budu mít možnost si tady dělat lektvárky a tak to je úplně skvělá zpráva. Tak moment. OK, takže si... To dáme sem třeba na to Ačko. Jo tak, já si ho teďka tady můžu dát, jo, tak to je boží. Tak tady máme na lektvárky. Skvělý. Aha, já můžu mít jenom jeden. Aha, OK. Toto je co? Botanik kabinet, OK. To si dejme ale někde jinde, ať to máme oddělené, jo, takže botanik kabinet si dáme tu. Tady k této stěně třeba. A můžeme sem. Yes. OK. Tak OK, máme botanik kabinet. Co je tohle? Utility. To už máme, to už nepotřebujeme. Herbology, ok, tak si dáme... No to evidentně potřebujeme hodně místa, takže si to dáme tady. A co ještě můžu? Dekorace nějaký, jo. Jo, tak když něco najdu, tak to můžu někam dát, jo, tak to je boží. OK. To je všechno. Takže tady si to budu moct customizovat krásně, OK. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights.
Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the Jasně, jasně, takže tohle můžu dělat jenom tady. To enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement 70 gamer skoro mám zatím. Own rules. Děkuji. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Revelio. Je jako naprosto boží tohleto. Tak a tady si můžu teda vařit lektvárky, jo? Jasný, takže on se mi tady... Když já si to takhle dám, tak on se tady prostě uvaří. Tak to je skvělý. A ona mě může učit další kouzla, jo? Tady já můžu něco pěstovat, třeba diteny, jo? Koberečky si se můžu dávat, vylepšovat si to, tak to je boží. Co je tohle? Zrcadlo. Tak potom můžu dát ještě třeba takhle zrcadlo, jo? Ono se to tady asi může i časem jako přeplnit, že bych předpokládal. Co je tohle? Že to jsem se mohl dát i mi to k ničemu. To se pěstuje 10 minut, tady tohle. A já bych si měl sem určitě dát ještě aspoň jeden na potion making, jestli mě to teda dovolí. Teď už. Dovolí. To si myslím, že je totiž velice výhodná věc, že si můžete jako těch poušnů tady udělat. Aha, já nemám Titany Leaves. Dobře, jasný. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Já si myslím, že mám dost moonstoneu i teď. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to Jo, to your víme. liking. Why don't you try it on the walls and floor? Dobře, já si teda udělám ale ještě jeden to je dobrý nápad. Protože já bych asi měl mít víc těch rostlinek tady. Se nám to tady titaniuje a mezi tím si to teda tady vylepšíme, tak můžeme ten dát třeba svícen, jo. Dobře, tak třeba svícen, jo. Třeba tady, jo. Co sem můžu ještě dát? Stoleček, obyčejný nějaký. Vleze se tady vedle toho? Vleze. Ale tady by se mohl vejít. Ne. Floor decoration. To mám obrazů.
tady třeba tenhle. A tady třeba tenhle. Tak a ještě něco teda pozemního. Třeba nějaký koberec teda. Tak. Ten si klidně šoupnuj tady. Good work. Shall we move on? Tak, vím, že jsme splnili tohle. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured pattern. Takže my si budeme You moct can change přebarvovat. the colours, patterns and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Já na tohle moc nejsem, na tady tohle, jako na tady tu kustomizaci těch míst. Já třeba i když hraju třeba FIFU, tak si vůbec neupravuju ten stadion a tak, takže tady je dost možné, že tak, jak si to udělám dneska, tak krom toho, co je mi užitečné, takže to fuj, pardon, bude vypadat furt stejně. Toto je ono. Jo, já můžu i měnit jako velikost. Je to asi můžu jenom u koberce bych předpověděl, co? Dobře, ale... Change size. Jo, to může být i takhle maličké, jo. Předpokládám, že u tohohle nebude change size, co? Ne. Alter the style of item, tak to předpokládám půjde na obrazy, ne? A ne. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Aha, tak to je fakt boží. Tohle vypadá nejlíp. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley should... Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? A cool moonlit. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. To vypadá pěkně. Tohle se mi to líbí. A dobré je, že do té místnosti si prostě dojdete, naházíte si tam ty lektvárky a tak, tyjo, to je dobrý. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Jo, a tady bude Deke s námi v té naší místnosti. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. A to je přímý východ. Odsud pak. To ví, jak to tu je. Hej, cože? Jo, to já mám další části, které můžu využívat, jo. Tak to je úplně skvělý. Tak to je úplná topka topinka. Even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. Tak to je If úplně you'd boží. like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely.
Budu to využívat velmi moudře, paní profesorko, věřte mi. No to taky nemám teď. Dobré, ale mám tady připravené 2, ale já si myslím, že pro mě je to zatím úplně zbytečné. Protože já zatím nemám moc co pěstovat asi, že? Za minutku tady bude diteny, tak OK, tak to si asi už počkám. Ještě na jeden lektvar. Tady máme jakého borce, to můžu ještě takhle úplně, jo. Tak to je fakt ale super, jako. To je úplně, jako úplně parádní tahle ta věc. To se mi fakt jako líbí, fakt se mi to líbí. Tu jdu ven, jo. I tohle můžu, jo, změnit všecko. Tak to je fakt super, jo. Podívejte se. Takových prostě detailů, co můžete měnit. Každou stěnu. Tak to je prostě bomba. To je fakt pěkně udělaný. Fakt je to jako... Fakt je to moc hezký. Tak, tady máme rostlinku. My to můžeme... My můžeme i s tama dát pryč, jasný. No, ale my si tady asi nebudeme teď zdržovat a půjdeme do astronomické věže teda. Ahoj, Emičku, jak to dnes jde? Jde to dobře, zatím plníme celkem jako dneska se trošku víc snažím ty hlavní questy, takže jsme to dneska relativně samozřejmě hodně stihli. Už jsem level 14, jo, můžu využít nějaký talent. Room of Requirement. Jo, tenhle potion vás bude dělat nesmrtelným, tyjo. Tak, co spely? Tohle ještě nemůžu, jak to? Must be Diffindo, Confringo, Depulso, Descendo, na to potřebuji kouzla, jasný, Dark Arts. Experience has the same effect as a curse on enemies, OK. To se mi líbí. Tak, questy. Fly test, purchase broom at Spinwich, speak with Perry Pippin, OK, tak tam potom se můžeme stavit. Use a map with floating candles to find the treasures, OK. Potom musíme. Budeme po hlavním questu, kde ho najdem borca teda. Je kousek od nás, takže... Ale... Tady v téhle chodbě to bude. Já jsem chtěl povědět ty achievement, co to je? Learn all spells, už mám 56%, většinou brew every type of potion, all of flu flames. Talent pointy, 27% talent pointů už jsme dali. Těch rostlin za stolik není, vidím, že jedna rostlina je 12%, to znamená, že jich tu za stolik nebude. Complete all Merlin trials, mám 2, takže jich bude 100, když vidím, že jich je 2% po 2. Dobrý vědět. Tady se něco skrývá někde. Ale opatr víš, tak to je jedno už. Ale cink... Já si myslím, že to cinká, čím jsem blíž, tak to cinká výrazněji. Serpentine Beast Window. Awful Slytherin likes to think the window is actually somehow a tribute to the house founder is actually a serpentine beast called... Okay. Aha, tady mám být asi v jiný čas.
Nazdar, chlapče. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Dobře, tak kam půjdeme? This way. Do nějaké tajné místnostky. There's a secret passage just here. It's well disguised. To je tak ukryté, že to hnedka vidím. Ale dobře. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. Revelio. My sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. Já budu muset potom skočit do toho a prodat nějaké ty své věci, protože jich mám hrozně moc. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Tak to je super, že ti tady nikdy nikdo nechytil, tak máme zašívárnu. I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. Jo, to je nějaký borec, který je slepý, jo. Sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. No to jsou I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. Jak v té komnatě přidám balkon, prosím. Nevím, jestli přidáš, ale když namíříš na to místo, kde je a očaruješ ho, tak ho můžeš změnit. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Okay. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Když bys použil jednu ze zakázaných klep, skončili bys v Azkabanu, by to ještě tehdy ještě nebylo, tak to nevím. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, já taky děkuju, Míčku, že si dorazila sem mrknout na hraníčko. Forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Tak Confringo je známý spell, takže to přesně vím, k čemu bude sloužit, a to k vybuchování různých předmětů, ale bude určitě i velice platný proti nepřátelům. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets though. Takže si to musím někam přidat. Tohle Confringo? Ne, to je Evanesko, počkej, co je Confringo? Tohle. OK. Já si to musím vymyslet tak, abych to měl nějaký systém. Tak teď si ho dáme sem zatím. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo,
We singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous, and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to Není it. tvoje postava trochu podobná Paulímu z Mafie. To nevím, to mi ještě tak nepřijde teda. What was it you couldn't discuss out in the hall Ale earlier? možná tam nějaké podobnosti jsou. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Dobře, neprozradím tě nikomu. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Tak to už máme další skryté místo. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about Jo, my nějaký volýho oldest friend. předek. Thank you very much. Myslíš, že v budoucnu máme nějakou šanci na české titulky? Oficiální cestou ne, ale prý se chystají jako fanouškovské. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Chudák Sebastian dostane zjeba. Tak, co nás čeká teď? Chvilku počkáme. A už se nám objevil quest. The Map Chamber, Report Professor Fig. Dobře, tak jdeme s profesorem Figem. Ale vidíme, že tady jako na nějaké level úkoly prostě musíte mít určitý level postavy, takže kdybych level upoval, tak třeba tady tenhle úkol bych ještě plnit nemohl, protože to už chce level 10. Tady je strašně moc úkolů, tyjo, tady je asi 3000 vedlejších úkolů. Něco tady evidentně misuju, protože mě na to hra upozorňuje. What? Tady si někdo dělá lektvary. Počkej, co? Profesor Garlic assignment? Co jsem to udělal? Jo, na nás může naučit další kouzla, ale potřebujeme na to acquire and use a venomous tentacula, acquire and use a mandrake on multiple enemies simultaneously. OK.
Takže to jsou věci, kterým se dostaneme během hry dál, že se můžeme naučit ty kouzla. Ale až budeme mít splněno. Revelio. Handy resource indeed, your field guide. Confringo. Accio. Hezky. Revelio. To bylo hezky schované. Musím uznat. Tady už nic, myslím, tady jsem to prohledával už několikrát. Uvolni si ten inventář, to bych asi měl, že? Tak moment, tak ještě to uděláme jinak. Ještě dáme map a zajdeme do Prasinek a rovnou si tam koupíme to koště a tak. Stejně na to máme. Hogsmeade. Šup. Hogsmeade, here I come. Tak, quests. A co tu máme? Purchase a broom instant spin witches. To máme tady ten úkol, takže tam jsme hnedka. Tratíme naše draze těžce vydělané penízky. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spin Witches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Tak jo, jdeme nakupovat. What are we looking for today? Je to asi jedno. That item is of the highest quality. Tak třeba tohle. You'll be thrilled with that broom, I promise you. A to můžu je jedno, kterým to budu prodávat? Tyhle ty věci? Je to jedno, nebo to má nějaký jako vliv na to? Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step, you seem to be... Ha! Knew I was... Tohle přeskáču, to mě zase tak... I have some ideas for enchantments. What I need is someone to conduct a broom flight. As it happens, another Hogwarts student, an ideal situation I could complete. Okay. That sounds intriguing. Thank you. It'll be... The time trial should be a bit of fun too. Jo, takže si můžu vylepšit pak to. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. To mám další úkol. Je jedno, komu to prodám, tyjo. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Že když mi prodal třeba, nevím, toto. Nice doing business with you. No to mám na sobě. To mám na sobě. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Undefined item jsem našel. Dusky Wolf Scar jsme našli, takže si můžeme dát něco nového, jo? To je o moc lepší, takže si dáme. Máme i rukavičky, ne? Ale nevíme, co dělají, jo, takhle. A ono mi to nenabídne mu prodat něco jiného, když to asi ještě, když to jakoby... What are we looking for today?
Když to nemám na sobě asi. To by ta očina. Necháme si... To je asi to, co mám na sobě. No, za tou borkou určitě nejdeme si promluvit. Inventory. Pages from Ancient Book, to je ta mapka. To jsou nějaké ty dopisky. Tohoto máme hromadu. Tak jdeme za profesorem Figem asi zpátky. Nebo je něco, co bychom tu měli udělat? Má tu smysl něco dělat? Collection chest, Demiguise statues, ty jsem zatím ještě nehledal vůbec. Tak dáme Hogwarts map. Přesuneme se sem. Ještě tenhle ten quest dneska určitě uděláme. A pak budeme pomaličku končit. Dneska to dáme kratší, ale další stream si určitě už protáhneme trošku víc. Počkej, co nám tu cinká, tak bychom to asi mohli... Jestli je to poblíž teda... Ne, tak ono je to směrem sem, jo. Ten má nějaký úkol, ale to teďka asi plně nebudeme, jako další úkoly. Do toho se mi teď úplně nechce. Sakra. Teď už to slyším to cinkání a to chci udělat. Ale kde? Revelio. Nevím. Ta stránka letající tu je někde? Je to... Jo, aha, už uvidím. Děkuji. Kde seš? Kudy ta mrcha létá? Tady je. Yes. Jsem šikovnej. Počkej, mě to vede za tou Imeldou. Ne, já nechci za Imeldou. Já jsem vůl. Já to chci dělat až potom. To jsou vedlejší úkoly, to dělat nebudem. Tím se budem teď zdržovat. Jo, tady už jsme byli. To jsou dámské záchody. Revelio. Na to asi bude potřeba pak nějaké speciální kouzlo na tady tohle truhly. Si myslím. I was hoping to see. You're back. Finally. Minister Spavin talks more. Co když ty sošky polovina znamená, že se máš zneviditelný, aby se aktivovali? To je dobrá myšlenka. Listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. The room is called the Map Chamber, by the way.
And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. You two seem ready for Oh, adventure. pardon. Tak, a už jsme tady. Tak teď se asi něco dozvíme. It was beneath us all this time. Tady si myslím, že se odhalí něco důležitého už na závěr dnešního streamu, tak nějak pomaličku. To je docela příznačné si takhle jako najít něco vážně zajímavého. Co to je? This looks promising. Co se to děje? To vypadá úplně zajímavě. Jak nějaké nebe hvězdičkovité. A map. There's Hogsmeade. Co to je jako mapa? Here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Okay. Speak to the portrait of Professor. Okay, tady. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. Co ti ostatní? How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? I do recall seeing the memory, but I don't remember all of the details. My friend Charles and I spoke of the portkey and of trials we'd created for one who could see traces of ancient magic. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. Okay. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts.
We may already be too late. Nevíme, co This se is děje. grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Dobře, tak se pojďme podívat na první úkol, a to je sovinec. I know that tower. It's not far. Je to nějaká věž. You may have seen it yourself. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. Pavle, neskoušel jsem It's ještě north of najít Hogsmeade. tajemnou komnatu. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Tak a máme asi hotovo. Další důležitý main quest jsme splnili. A na další pokračování toho hlavního to vidím až příště, jenom se teda přenesu přímo před to místo. A, OK, jo, aha. Jo, aha. Ono je to někde v prdeli daleko. Až tady za tímhletím, takže se můžeme přenést takhle sem k zapovězenému lesu, přes který budeme muset projít. A uvidíme, jestli se to podaří, no. Ale to už si necháme na příště. Pro dnešek už to bude všechno. Dnešní stream tady ukončíme, protože si myslím, že jsme trefili takové docela hezké místo, kde to ukončit. Takže to vyšlo fakt jako hezky. Můžeme se aspoň podívat, ještě tady máme nějaký, jako, počkejte, owl post, od každých z nich máme nějaký, jako, ježiši. Jo, takhle, za každým z nich můžeme, jo, tak, dobře. Dobře. Mapa. Challenge, ještě se podíváme, jak jsme na tom. Něco jsme tady odemkli z kombatu. Gobliny. Za každý jako odvětví, které budeme tak nějak trošku porážet, tak dostaneme i nějaké věci, to je fajn. Tady jsme toho spoustu zase našli za dnešek. Co ještě mi chybí z kombatu? Co jsem ještě jako... Na něco jsem nenajel. Tak, quests. Dostali jsme další super věc. Complete main quests. Máme jich hotových jako relativně dost, ale ještě mě zajímá, jako jediné, čeho mám fakt hotel, jsou field pages, jo, těch už mám teď 32%, už skoro třetinu všeho v té hře už mám hotovou. Exploration, tady jsme toho zatím moc nenašli, ale tohle se budu snažit, ty Merlinovi, protože že vám to zvětšuje všechno, co máte, to je dobrý, jako inventář. Tak jo, tak tohle bude pro dnešek asi všechno, ještě se můžeme podívat tady na talenty a máme jeden, ale nevím, jestli ho chci někam teďka využít, protože přesně nevím kam. Dospělu, možná confirm. Jo, OK, dáme si to tady do spelu. A co ještě collections? Jo, to jsou všechny ty věci, které můžu sbírat. Tak 12% už máme jako hotového celkově, to je pěkný. Ale dál se budeme o to zajímat až příště. Uložíme hru a buď zítra nebo pozítří se na vás budu těšit zase u hry Harry Potter Hogwarts Legacy a uvidíme, jak se nám bude příště dařit. Příště si vylepšíme náš gear, příště se pokusíme projít zapovězeným lesem a čeká nás první zkouška v našem Ancient Magic snažení, tak uvidíme, jak to dopadne.
Já jdu do hlavní hry, do hlavního menu a tam tuhletu hru pomaličku ukončím a vypnu. A budu se na vás těšit zase zítra a nebo pozítří. Uvidíme podle ještě situace a nálady. Zatím se mějte a ahoj. Děkuju moc, že jste přišli.